Ahoj všichni, vítám vás u dalšího dílu Obskuro podcastu. Mými dnešními hosty jsou Vojta a Mára z kapely Sněď. Kluci, ahoj. Čau. Čus. Jsem rád, že jste přijali moje pozvání chvíli před vydáváním vaší prvotiny Mokvání v okolech. Představte mi, na co se máme těšit? Tak máte se těšit jakoby na první full-length desku jako kapely Sněď, potom demo, no. Což je, myslím, že to je 6 nebo 7 songů. A půlhodinová nahrávka to bude. Jasně. Jenom zmíním, že kluci hrajou takový ten poctivý oldschoolový death metal. Jaký vlivy tam třeba můžeme slyšet? No, tak tam jsou různý vlivy, jakoby jak starých klasik, jako jsou Carcass, Autopsy, tak nových věcí, jako jsou Undergang, Dánská škola, finský věci, Convolus a tak dále, Funebrarum. Mhm. Jasně, jasně. Jsou to věci, jakoby, které máme rádi a tím se inspirujeme. No. Ještě tam určitě jsou nějaký vlivy Pestilence a spoustu dalších kapel. Je to prostě mix toho, co máme rádi a nedá se to asi úplně odkázat na jednu nebo dvě nebo i 4 kapely. Prostě je to opravdu vzaný po našem to, co máme rádi na tom death metalu, ač jsou to prostě rychlý výsypy po důmový, prostě dead důmový pasáže. Hodně se zakládáme prostě na nějakých sick melodiích. Tak. Je to i daný tím, že třeba Tomáš, náš zpěvák, jakoby je z kapely Vole, tak jakoby je to punková kapela, Vítě je z Chaos Squad, takže tam jsou prostě nějaký grindový vlivy, Kuba je multi-instrumentalista, takže jakoby každý ten člen do toho dodal nějaký jako svůj impact. Který jako může být i multižánrovej. No. Jasně. A kde jste natáčeli? Bylo tam třeba jakoby, možno se i takhle vyloženě hráčsky vyřádit? Natáčeli jsme v Dotmod studiu u Andrese Axelsona a hráčsky vyřádit. No, tam si můžeš dělat, co chceš. Jakoby, tak to je kamarád, který má studio jako v Eternii a už jsme u něj nahrávali i to demo. Tentokrát jsme to akorát u něj nenechali mixovat a masterovat, ale poslali jsme to do Ameriky, do Irhammer studia, který nám bylo doporučený kamarádem. Takže to je jediná změna vlastně oproti promu. Máme tam ještě trošičku jiný zvuk, i co se týče, co já jsem nahrával na tom promu. Tak jsem tam měl lehce jiný setup, ale Kuba měl jiný bicí, teď má jako výborný. Takže ten zvuk je o dost lepší a vlastně jsme se pak jakoby nesnažili o toto zprasit zbytečně, tak ta nahrávka zní dost tak, jak jako prostě zníme a tak, to je všechno. Vlastně to demo bylo udělané trošičku tak, že jsme to nahráli a pak jsme lehce ten zvuk doladili, jo? Jakoby, tak jsme ho jako doprasili, ale tady u té velké desky jsme si řekli, že to zkusíme trošku jinak, necháme ty aparáty, aby zněly tak, jak znějí, a jenom jsme ten zvuk doladili u toho Grega Wilkinsona z Irhammer Studios, který to tak jako došťavil v podstatě, jo? Že ten zvuk není úplně umělej, jenom je tak jakoby dopálený k tomu, že to je takový jako, má to větší koule v podstatě. Jasně, jasně. A co se týče toho zvuku, tak to vnímáte jako největší rozdíl oproti tomu demo, nebo tam cítíte i třeba nějaký vlastní kapelní posun, hráčsky, skladatelsky? Jo, tak stopro, jakoby je tam spoustu nových písniček, které nám přijdou lepší, než které byly ty starší v podstatě, ale zároveň jsme nechtěli jako podle mě opakovat to samý. Jsme se chtěli někam posunout, zkusit si něco jiného, tak proto jsme zvolili jako tuto cestu, stejně jako až budeme nahrávat další věci, tak zkusíme třeba jinou. Jako jo. Ve zvuku je velký rozdíl, dost lidí to překvapilo, docela i nemile. A já si myslím, že jako ten zvuk je skvělej, že to fakt jako fakt valí. No, tak on je v podstatě autentičtější než ten na tom demo, no, který je trošičku
takzvaně lehce jako přikouřený nebo něco, jo? Že jsme si říkali, hele, tak to chceme udělat fakt jako extra špinavý, ale vlastně není to úplně... My jsme to Gregovi vlastně říkali, ať nám pošle i verzi jednoho songu, třeba prostě nějakou špinavější, dali jsme větší jako nějaký echo na vokál a prostě vůbec se nám to nelíbilo, protože prostě mi to přišlo jako nějaký podvádění divný a... Radši jsme zachovali ten sound, který jako se blíží tomu, jak zníme naživo. No. Uh-huh. A vy jste vlastně zmínili, že jste už vydávali single, což předpokládám by asi měla být nejlepší, nejoblíbenější skladba z chystané desky, konkrétně Kuň Kadaver. Jaký zatím máte ohlasy na tuhle skladbu, která šla ven? Zatím dobrý, ne? Jo, skvělý. A teď jsme vydali ještě další single, ten se jmenuje Zamrzlý vrch, což je taková, jakoby, to má do 2 minut ta písnička, a je to taková jako víc grindcoreová, taková sypačka, taková víc přímočará věc a na to jsou ještě lepší jako ohlasy. No. Jo, tam máme na hostování Davida Mikkelsena, Sundergang a Frenelit. A ten bych řekl, že jako asi můj nejoblíbenější song z alba, jako je to hodně... Prostě přímočarý, jak říkal Vojta, a za poměrně krátkou dobu si myslím, že jsme to tam docela jako nasekali a vlastně jsme tam dali i věci, které děláme v dalších songách a tady tohle je krásně v jednom songu za krátkou stopáž jako shrnutý, si myslím. Dobře. To je další věc, na kterou jsem se chtěl zeptat, tak si mi koukal tady do papíru, že jo? Ale máte třeba v plánu s těma singlama prorazit i třeba někam dál, navzdory tomu, že to jsou v češtině? Já si myslím, že je jedno, jestli zpíváš v češtině nebo v angličtině, jako v death metalu, to je prostě, stejně je to nesrozumitelný, víš. Jako, tady jde o to, že jsme si nechali přeložit ty texty jakoby docela kvalitně, a ty pak dáme třeba na Bandcamp, aby si to člověk, který není Čech, mohl přečíst a věděl, co to znamená, aby to nemohl dělat s nějakým Google Translatorem, jako jo. Ale ten princip, jestli zpíváme česky nebo anglicky, nám je ta čeština vlastně bližší, ale ve výsledku to stejně jako je jako growling, že jo, takže tam nerozpoznáš, co zpívá. Jasně. Ale když jsi zmínil ty texty, že jste nechali překládat, co je třeba obsahovou stránkou těch vašich textů, protože už ze samotného názvu desky Mokvání v okovech mi to evokuje, že to bude ten klasický gorovej death metal. Nebo se pletu? Je tam gore, tam samozřejmě taky, je tam jakoby sexualita, nějaký sny, je to o našich nějakých zkušenostech. Bohužel tady s náma není Tomáš, který je hlavním autorem textu, já mu jenom tak pomáhám nějakýma jako kravinama, co si vymýšlím, ale já si fakt, že jakoby ten první text jako u Obřího kata zbudil trošičku nějaký jako emoce v tom, že je to takový jako hodně přímočarý, až možná vtipný, ale nevím, no, zkusí přeložit texty Autopsy, přeložit si je do češtiny, tak ono to jakoby pak dává trošičku jiný smysl a může to působit taky vtipně, ale jsou to naše takové představy, jako no, jdeš někam, na tebe spadne mrtvola a tak dále. Je to jako i o té sexualitě, jak už jsem říkal, no, že tam vyvíjí se nová rasa, že... Takže takový zajímavý písničky o lásce a... No, nedokážu to asi úplně jako shrnout nějak. To je úplně bizarní, prostě, je to fakt úplně ulítlý. Mně se to líbí hrozně, já jsem s tím strašně spokojený. Mně se třeba líbí, že Tomáš si vymýšlí takové vlastní slova, jako je třeba Folivor, což je název jednoho songu, který vyjde za chvíli jako klip. A Folivore v angličtině je jakoby stvoření, který se živí listama, jako je to třeba v podstatě lenochod, ale on si z toho udělal Folivora, jakoby takový vlastní slovíčko, jako jo, že s tím můžeš jako pracovat i takhle. Zmínil jsi teda, že k tomu budete dělat i klip. Ten bude jenom k těmhle tomu jednomu songu, nebo jich chystáte víc? Ne, bude jenom jeden klip k tomuhle tomu songu, který jsme si udělali sami. Jsem našel z kameru, videokameru z dětství, 20 let starou,
tak jsem ji nějak zprovoznil a říkal jsem si, hele, to je docela cool, že to můžeme udělat na tuhle tu starou kameru a nepoužívat prostě nějaký jako filtry na mobilu, tak jsme sehnal ještě jednu a natočili jsme to ve skladech Vinohradského divadla. A udělali jsme to, vypadá to trošičku jako Master's Hammer, ale death metalovější. No. Tak na to se těším. Bylo to super jako zkušenost a je to i můj takový splněný sen dětský, nebo v momentě, kdy mě začaly zajímat nějaký kapely, začal jsem hrát v kapelách, tak jsem chtěl mít svůj vlastní klip. A tím jsem si tohleto splnil a byla to fakt zábava, i když to byla fakt docela velká práce na tom všem. Jak to zorganizovat, jak to sestříhat, tak to bylo super. A i tuhletu klipovou postprodukci, tak jste si dělali sami, nebo? Jo, to jsem dělal já. A to byla teda kamera, pokud jsi říkal 25 let stará, tak to musela být ještě klasická páskovka, nebo? Páskovka to není, bylo to na takový mini kazetky a musel jsem zapojit starý počítač, do kterého jsem to prostě nahrál, protože nový už ti to ani nerozpozná, tak jako jenom to komprimovat a všechno. No, jako ukrutnej oprus, ale myslím si, že ten výsledek je docela fajn. Doufám. Jo, super. Tak to se na to zvědavej a určitě, až to kluci vydáte, pošlete nám to a na Obskuru, tak to moc rádi zveřejníme, hodíme k tomu nějaký text a dostaneme to dál. Vy jste zmínili, že jste natáčeli tady v pražském studiu u... Dotsmart Studio Andres Axelson. Přesně tak. Já ho osobně neznám, takže by mi dělalo maličko problém to jeho jméno vyslovit, ale už podle jména cítím, že to není Čech. Konkrétně tuším, že to je Švéd a vy jste vydali, ale budete vydávat u švédského labelu. Má tohleto nějakou spojitost? Vůbec. To je prostě náhoda. To je náhoda, to s tím nemá vůbec nic společného. Anders je náš kamarád už dlouhou dobu a má tohleto studio a máme to u něj rádi, tak jsme to u něj nahráli, ale to, že vydáváme u švédského labelu, je prostě zase jako věc úplně jiná. Tam to nemá spolu spojitost. Nejenom mě určitě bude zajímat, jak jste se tím pádem k tomu švédskému labelu dostali? Na Instagramu se nás dal sledovat, tak jsem mu napsal a řekl, že jo, že nám vydá jako další věc, že to zní jako druh death metalu, co vydává. A to bylo všechno vlastně jenom na základě toho proma těch dvou songů, co jsme tehdy vydali, tak ani nepotřeboval slyšet víc a rovnou nám jako přislíbil spolupráci na vydání desky, což bylo jako pro nás obrovský, jako já jsem to nečekal a to byl hezký pocit, no, když to řekl, mu napsal. Jak to vlastně vnímáte, protože švédská death metalová škola je vyhlášená a když vlastně takhle švédský frajer šáhne po začínající kapele z Čech, když to řeknu takhle? No nevím, jako my spíš si myslím, že všichni uznáváme, nebo jako nám je bližší ten finský death metal než švédský, ale ta Rodrigo, co má ten label, tak je punkáč, takže si myslím, že i naším přístupem k té muzice, jako že jsme mu docela blízko. A, no byli jsme překvapení, jako nikdo nečekal, jako že po dvou sonzích se stane takováhle věc, tak to je hezký pocit. No. No to. Ale zároveň i nějaká jako zodpovědnost trošičku v tom, že najednou už to není, jako, že si to děláš jen tak a vydáváš už jako nějakého takovéhohle labelu, tak se snažíš to dělat dobře, nebo aspoň u mě se to myšlení jako o té věci trošičku změnilo, že už to není jako jenom taková jako legrácká, jako no, nebo jako taková. Je to tak, prdel, no. Lidi teď jakoby od nás hrozně očekávají a je to prostě i poznat na tom, že když jsme teď nahráli to album, tak prostě ty reakce některých třeba jsou asi ne úplně takový, jaký by byly, když by okolo nás nebylo takový halo. Prostě lidi od nás očekávají, čekají asi nějakou senzaci a nevím. Jsme furt ty samý týpci, že jo? Nemůžeme se zavděčit každému, bohužel, no. Jasně. A když takhle jakoby spolupracujete s tím švédským labelem, tak máte už samozřejmě jakoby v budoucí lepší jakoby situaci v plánu i třeba do toho Švédska se vydat a odehrát nějaký akce i tam? No jasně, tak to je třeba pro mě jako koncertování vůbec jako takový živý hraní je prostě to nejdůležitější, nebo takový, já nevím, jak bych ti to popsal, jo, tak skládáš ty věci ve zkušebně,
makáš na nich a to živý hraní je prostě takový, já nevím, jestli tady můžu mluvit prostě. Já myslím, že jo. Jako, no, tak hold, na tom YouTube kanálu nastavíme filtr 18+. A... OK, tak to je v podstatě jako, když si bezkušebně honíš péro, ale pak jako si jdeš jako s někým vrznout na ostro, tak to je ten živej koncert. Jako, to je prostě ten adrenalin, to je jakoby ten výlet, to dobrodružství, to je pro mě hrozně jako velká část té kapely, jako, nebo vůbec to být v kapele, mít tyhle zážitky je pro mě jako fakt důležitý. Já tomu naprosto rozumím, protože já kromě toho, že samozřejmě taky hraju v kapele, tak jsem i dřív hrával hokej a trénink a zápas je naprosto nesrovnatelný a osobně musím říct, že ty emoce na tom koncertě, ta energie, která jde do lidí ze spoda, tak je prostě úplně něco jiného. Je to i fajn, že prostě trávíme, jako vyrazíš někam v pátek, jako jedeš někam, je to jedno, ale prostě děláš to rád, no. Zažíváš nějaké nové věci. A to mě vždycky zajímalo, jestli každá kapela má svoje oblíbené benzínky, když se někam takhle vyrazí. Každá. Do Liberce jsme stavili na každý, ne na pivko. To jo, no. Hele, oblíbený benzínky nemáme. To jsem měl kdysi, když začali dělat na benzínce párek v rohlíku, tak to bylo snad, nevím, jestli můžu dělat reklamu, a to už stejně neexistuje, na Lukoil. Tam jsem stavil rád, protože tam měli jako jediný párek v rohlíku. Ale to je jedno, nemáme žádný svý oblíbený. Ne, tak jakoby měli jsme třeba hrát na Killtown Dead Festu, jako měli jsme hrát v Kýlu, jako v Německu, což se kvůli tady té covidové situaci nestalo, jako prostě jakoby takový fakt jako koncerty, kde jsem si říkal, hej, tak tyhle, tak konečně jako jedeme někam se fakt podívat. Víš, hráli jsme v Německu, hráli jsme v Rakousku taky, ale tohle to mělo být fakt jako hustý, no, jako že ten Killtown, který měl být minulý rok, jsem si říkal, hej, tak jako děláme death metalovou kapelu. Jsem si myslel, že třeba za 5 let, jako jo, třeba nás tam pozvou nebo něco a pozvali nás tam rovnou, a to jsem měl fakt jako radost a zároveň jako velký respekt, jo, k tomu, aby jsme to zahráli dobře, nebo víš, jako že nad tím přemýšlím takhle, no, že to nechci posrat. Rozumím tomu, ale když říkáš, že jakoby přestal jsi to zhruba za 5 let, přichází to už teď konc, máte vy kluci osobně i nějaký osobní sen, kdybyste si chtěli zahrát? No tak to bylo, pro mě to bylo tohle, jako jo, že tam jsme jeli jako s Márou a s klukama jsme tam měli se podívat jako fanoušci prostě na undergroundový death metalový festival, ryze jenom death metalový, prostě nejlepší na světě podle mě. A to je ten můj sen. Jsme tam pozvaný, akorát, až se to přemele, tak tam zahrajem, no. Doufám. Máro, u tebe? No, to samý. To je vrchol naprostý pro spoustu kapel undergroundového death metalu. Tam vlastně oni to mají udělaný tak, že to není vůbec o nějakých headlinerech jako velkých. Prostě tam Autopsy neuvidíš tam prostě spoustu velkých kapel, ale jakoby vždycky jednu tam chtějí dát a Teď tam měli být Grave a měli hrát snad první demo, ale to je vždycky jakoby jedna kapela nějaká větší a pak zbytek jsou prostě úplný jako undergroundy, který ale lidi, kteří se v tom pohybují, tak znají v podstatě všechny ty kapely a všechny ty kapely jako mají strašně rádi, protože to je sice čistě death metalový festival, ale úplně jako striktně zaměřený vlastně na to, co hrajeme, jako no, ten prostě, aby tam byl ten Dead Doom, aby to bylo prohnilý a hnusný, prostě takovýhle druh death metalu. Nic jako technického moc, jako jo, nějaký demilich a takhle tam uvidíš, ale musí to mít hlavně atmosféru. Fety tam hráli, pozvali americký kapely, Pissgrave tam byly jako... Jo, tak tam líte kapely. Highlighty tyhlety jako by schnily scény jako undergroundový v podstatě, což už nevím ani, jestli je undergroundová, to asi ani už není, ale... Jo, furt jo.
A to třeba nějaká exotika? Brazílie, Japonsko, Nepál? Já jsem otevřený všemu, já to proto dělám, mě to, jako, abych jel okamžitě kamkoliv. Jasně. A jak jste zmínili tenhle ten koncept toho německého festivalu, myslíte, že něco takového... Dánského, omlouvám se, že koncept tohoto festivalu je třeba uchopitelný i pro Českou republiku, že něco takového by mohlo fungovat i tady? Jo, tak tady je dobrý to, že Praha je skvěle situovaná, že jo, v Evropě, v podstatě ve středu a... My to poznat, jak děláme koncerty, tak je prostě ty kapely přes tu Českou republiku potřebují jezdit jako docela. A vlastně důkazem buď i to, že tady máme spoustu skvělých těch festivalů a i to hlavně, že třeba Italové si tady udělali festival, že jo, Enemy of the Sun. Prostě Italové se sebrali a udělali tady v Praze festival, protože prostě je to na dobrém místě, takže tady, když se to udělá dobře, tak není problém tady udělat cokoliv, podle mě. Ceny jsou tady hrozně levné, máme krásnou krajinu, krásný města, krásné ženy, dobrý pivo, ráj. Jasně. Tak ono, co si budeme povídat, ty festivaly extrémnější hudby tady mají i svoji tradici, svoji základnu, stačí se podívat do Trutnova na Obscene Extreme. Co třeba Obscene, ten by vás nalákal, kucí? Tak my jsme tam měli hrát v podstatě, nebo teď se to odložilo zase na příští rok, tak tam doufám zahrajem, nebo jsme to potvrdili, ale hráli jsme na takový malinký verzi v podstatě, jo? Že tam bylo pár kapel, hráli jsme tam s Faustama. GKI jsme hráli jakoby takovou malou verzi Obscenu minulý rok v létě a to bylo skvělý, to jsem z toho byl nadšený. Jako to bylo fajn. Fore v tom, že vlastně když se o nás začalo mluvit skrz to promo, tak vlastně já jsem celý život si chtěl zahrát na Obscenu a na Killtownu, jako taky jsem dlouho chtěl. A přišlo to v jeden rok, samozřejmě pak přišla epidemie a furt se to odsouvá, no, takže je to... Zvláštní, jako víno. Ale tak zase jsem na plakátu každý rok zatím. Kapelové, to je dobrý. Hele, až potom pak o tom budeš vyprávět vnoučatům, tak jim nemusíš říkat nic o pandemii a jenom jim ukážeš, hele, prostě 4 roky po sobě jsme tady byli. Přesně tak. Ne, to, je, jako, to jsou jako festivaly i Brutal Assault, že jo. To... Tam bychom se taky rádi zahrali. No samozřejmě, to je prostě tam jezdíme jako fanoušci už dlouhý léta. Ta představa toho, že si tam vlastně zahraješ, je až taková, že když bych to sám sobě řekl jako před x lety, tak si říkám, ty jsi se zbláznil, ne? A je to vlastně, teď se to jakoby trochu děje a je to hezký. Je to fajn, super, jako no, je to příjemný pocit, no. Věřím tomu a hrozně na to přeju, kucí, protože sám za sebe můžu říct, že jak jsem zmínil, tak ten Kuň Kadaver, tak to je prostě pecka a věřím, že to může růst i dál, ale... Na sere zvuk, no. to si myslím, že vůbec ne, jako zvuk se mi taky líbí, takže... Zvuk už jsi slyšel, no, takže vlastně víš, o čem to je teď, jako... Je to tak a rozhodně to není nic, co by bylo nahrávané na varnou konvici a takovýhle podobně bizarní zvuky a... Tak. A tak podobně. Ale vy jste, kluci, zmínili, že na loňský light verzi Obscenu, když to nazvu takhle, jste hráli s Jigai, hráli jste s Faust a bylo tam i spousta dalších kapel. Zajímal by mě váš názor. Koho se vyplatí v Čechách sledovat? Kdo myslíte, že jsou takový ty tahouni té české undergroundové scény? Exorcisfobie, ta už jede fakt dlouho a jejich poslední deska je výborná. Jakože fakt jsem si ji poslech několikrát. Je první liga, no. Jejich jako druhá část toho alba je fakt perfektní. Jakože já už jakoby poměrně dlouhou dobu neposlouchám trash, jakože už mě to úplně nebaví, ale samozřejmě tyhle věci sleduju a ta deska mě úplně jako, to jsme fakt jako koukali, no. Jo, jo, to je opravdu. Jsme si říkali, hele, tak to je fakt perfektní. Po všech stránkách, jako songwriting, zvuk, všechno jako úplně... No, já se přiznám, že jsem tomu jako úplně nevěřil, když jsem to slyšel, protože se předchozí desky mě míjejí. Jako. A docela, mě ne, ale... docela jako mě jako je docela vodost, jakože prostě
mě ta kapela nikdy nebrala, ale prostě tohle je něco, co fakt můžu. No. Já jsem Exorcisově měl ve svém posledním podcastu a skoro musím říkat, že ta deska má jednu jedinou chybu, že skončí. No, je to tak, je to fakt jako vynikající, jako, no, je to fakt perfektní. Jak pak ještě zmíním kapelu Zmírna, takový urfaustovský jako black metal s čistým a zároveň jako hustým zpěvem. Pak bych chtěl zmínit Fausty. Faust, ano. Kapelu Vole, kamarády. No, teď čekujte ještě kamarádi Zubár s tím, s Radkem Pavlovičem. Jsou lidi z Controlled Existence. Vlastně Radek Pavlovič ty taky začal hrát v Controlled Existence a hraje ještě ve Skip Life a Decultivate. Tak dávají dohromady nebo hrajou death metalový kapele Plague Control. Patrol. Plague Patrol, pardon. A jsem zvědavej, no, co nahrajou, takže... Ještě bylo Sufsix, Sinus Syndrom, je taky fajn pro mě. No. Jakoby Worship Karkasovský, jako totální i v logu, ve vizuálech, samozřejmě jakoby v té muzice. A co se týče ještě kvality, ačkoliv zvukově to jde trošku mimo mě, a vždycky to voka týmu dávám sežrat, tak Insistent mají určitě na to se dostat ven a aby se prostě o nich víc mluvilo. Na mě je to moc čistý a tenhle ten druh grindcore moc jako celkově nemusím, ale jsou super, jsou to super muzikanti a dobrý lidi. A když říkáš dobrý lidi tak, a dobrý muzikanti, s kým osobně se vám nejlíp hrálo, ať už třeba na koncertě nebo nějaká kalba v backstage, s kým jste si to nejvíc užili? Chaos Squad, s těma jsme jeli do toho, do Německa na 3 koncerty, tak to jsou kamarádi. Vlastně Víťa z Chaos Squad hraje u nás ve Sněti a pozvali jsme ho do kapely na základě toho, že hraje v Chaos Squad. Takže bylo to fajn se s nima věc. No. Že jsme věděli, že prostě Chaos Squad nám sedějí, přijde nám to fakt úplně ultra cool band, tak proto jsme ho taky oslovili. No. Pak zmíním Bilose, jako baví nás všechno, co kdy dělal a líbí se mu naše kapela a pokecali jsme si perfektně právě na tom malém obscínu. No, Fausti, když jsme s nima žádný jako společný štace nejeli, tak určitě to bude zábavný, věřím, že to bude parádní. No a pak jsme jeli z Vole. Takže dá se říct, že jakoby, všechny jakoby, ty kapely, které jste zmiňovali v té předchozí otázce, které jsou zároveň zajímavé, tak jsou zároveň i jakoby velmi dobrý jakoby lidský, kamarádský, takže jo. To je skvělý tip pro všechny promotéry, protože získat jakoby kvalitní kapelu, která je i dobrá lidsky, tak to je absolutní výhra. Rybníček je takový vlastně malej, no, vlastně přijde. No, je to tak, no. Vlastně, jak se zeptal na nějakou oblíbenou kapelu českou, tak jako samozřejmě je tady spoustu kamarádů a nemá asi, není potřeba omílat furt dokola nějaký Lahar a tak, ale fakt mě asi teď napadá jenom ta Exorcisfobie, jako ze který opravdu jsem si set, no. Tenhle podcast se natáčí v podcastcentrum.cz. Ještě mě určitě zajímá, jak jste říkali, že takhle spousta kamarádů, zajímavý zážitky, Chaos Squad a tak. Jaký byl největší zážitek, který se vám takhle na koncertě stal? Nebo největší průser? Průser Fluff Festival, tam prostě jsme přijeli strašně brzo, že jsme tam smrděli jako hrozných hodin a přepálili jsme to prostě s chlastem, no. No, byli jsme ožralí, no. A byl to jeden z prvních koncertů, takže jsme nebyli ještě úplně sehrátý a nemohli jsme zapnout autopilota úplně, takže to bylo takový slabší. Jinak za jeden z nejsilnějších zážitků asi považuji to, když jsme hráli ze Spectral Voice a v backstage mi řekli, že že jsme víc heavy jak oni a že už nechtějí na pódium, což si samozřejmě dělali srandu, ale je to pěkný, že jo. Tak jasně, že to potěší. Je to různý, no, každý koncert sedne trošku jinak, ale vzpomínám vlastně na ten úplně poslední, co jsme hráli na Sedmičce v rámci Benefice, jako pro Sedmičku, co jsme dělali zkrás, tak tam najednou přišlo prostě třeba 20-30 jako 15-letých až 20-letých jako kluků a holek jako v džískách po tátovi. Jako najednou takových malých metlošů, co jsem nikdy jako neviděl a hrozně pařili, jakoby, jak na Fausty, tak na nás a takhle. Já jsem říkal, ty vole, to snad není možný, ne? Já jsem myslel, že to už je jako
nikoho nezajímá, jako, že s tím jsem byl jako fakt překvapený, no. Jednak jako, že byl fakt hotel a byla to jako skvělá atmosféra, ale jednak jako, že to nějaký mladší lidi třeba zajímá, jako jo. Tak tohle to můžeme brát jako celkový pozitivum pro celou scénu, super, protože jsem se chtěl zeptat, jak vlastně českou scénu vnímáte? Jestli chodí adekvátní počet lidí, nebo jestli to jde zlepšit? Hele, to je... Já nevím, no. Teď za ty dva roky, podle mě, co nejsou koncerty, tak vyrostla nová generace. Protože v létě, když jsme dělali tu benefici, tak, jak říkal Vojta, to jsme čuměli, no. Jako mladí lidi, kteří opravdu jim bylo pod 20, takže jsem zvědavý, co se teď bude dít potom, až se to rozvolní. A těším se na to. Já si myslím, že to bude lepší, no, protože jak jsme dělali ty koncerty předtím, tak už to bylo takový takzvaně přesycený v Praze, je to hrozný, jako občas jsou dvě, tři akce podobného žánru v samý večer a to je problém. A těším se prostě, co se stane, až se to rozvolní, kolik bude chodit lidí na akce. Myslím si, že si to lidi začnou teď jako mnohem víc užívat. A těším se na to, jak z pozice promotéra, tak z pozice hudebníka. Já osobně teda musím říct, že já mám takový koncertový abskák, že bych snad šel i na Dalibora Jandu, ale... To, jak normálně zkoušíme, tak já z toho jsem v pohodě. Já z toho úplně jako tak jako ne to. No. Je to seré už. Máme vedle ve zkušebně prostě další kamarády, Rato Tristé a tak, tak prostě si poslechnu třeba je. Je to zvláštní, ale úplně jako nemám takový abstiák, jak bych čekal asi. A mně chybí jako to dobrodružství, že nasedneš do dodávky v pátek jako večer a jedeš, je to jedno, do Liberce nebo jedeš do Příbramy, kamkoliv, ale prostě seš s těma kámošema, zahraješ ten koncert, pak se vrátíš zpátky, jako to mi chybí. No. Tohle to mě osobně chybí taky a... Vlastně. Můžeme jenom doufat, že to bude brzo. Vy osobně třeba plánujete vůbec nějak křest? Nebo tomu necháváte volný průběh a uvidíme, jak situace dovolí? No, to je docela velký téma. No. Chtěli jsme, přemýšlíme nad tím pořád. My jsme vlastně Vojta s Hrdlou už udělali i plakát, který jsme měli připravený už na podzim. Měli jsme pozvaný Undergang, který měli přiletět na ten křest. Měli jsme tam další čtyři kapely asi. Mělo to být prostě fakt jako velký, takže z toho sešlo. A teď jenom čekáme, jestli to uděláme. A jestli to uděláme, tak asi někde venku, protože vevnitř si nemaluju, že bychom tenhle ten rok něco udělali. A čekáme prostě, co se stane. No. Jako, pokud to půjde jenom trošku, tak rádi uděláme něco. Aspoň třeba s jednou další kapelou nebo se dvěma. Uvidíme. Jo, no tak... Já jsem chtěl hádat, že by to určitě bylo na sedmičce a docela se mě překvapil tím outdoorem. No. Tak protože outdoor je takový jako příhodnější týhletý situaci, která tady je, že jo, teďka, takže jsme si říkali, že by to bylo třeba ve Opici venku a tak dále, no. To jsou zase strašný sumy, že jo. Tam se vlastně místo, já nevím, pár tisíc tamhle zakuřete ho v tom na sedmičce a pár pivek, že jo, pro kapely, tak... Tady dostáváme prostě třeba na 30, což nevím prostě, jestli se do toho pouštět, do takových akcí. No. Obscure tam budou dělat super akci, kde budeme taky hrát. Takže, ale to jako křest brát nebudeme, protože budeme hrát strašně brzo. Budeme hrát po obědě. Budeme hrát půl druhý snad. Jestli se nepletu, tak ta akce je 11.7. Je tam určitě i zmiňovaná exorcismofobie, o který kluci předtím mluvili a na tuhle tu akci se hrozně těším. Máma sice o dva dny později má 50, ale tohle musí pochopit. No, takže... jako máma... já se občas snažím, když děláme český kapely, tak se občas snažím poskládat fakt krutej line-up. Jakože se na tom fakt dám záležet, ale tohle z toho klobouček, no. To je opravdu výkvět toho nejlepšího, co se tady událo od 90. Jako je pro mě úplně jako šílený, že bychom, nebo ne šílený, ale jako skvělý, že si zahrajeme po boku třeba Hypnos. No, to ano. Jako s Brunem, který hrál v Krabátora, to je pro mě jako největší jako death metalová legenda. Nejenom samozřejmě česká, ale je to, jako jsou to lidi, kteří jako mega jako respektuju a jako obdivuju. Jasně. Já jsem tu sedmičku nezmínil,
předtím jen tak náhodou, protože vy sami jste to zmiňovali, že tam akce děláte rádi i s tím kuřetem a tak podobně. Jak jste se vlastně k tomu dostali? Protože já můžu prozradit, že jste hodně výrazně pomáhali s beneficí pro záchranu klubu 007, ale jak jste se k tomu dostali už vůbec jakoby prvotně, proč jste akci začali dělat tam a klidně to pak roztáhněte, proč jste pokračovali i v této pomoci? Takže, jak jsme začali na sedmičce? Sedmička je kult, vždycky jsem se tam chtěl udělat koncert, ale pronájem byl vždycky drahej, jako zvukař a pronájem dohromady dávalo třeba 4 000 tehda. A to, když jsem dělal prostě Power Violence kapely, kde přišlo 25 lidí, kteří nechtěli platit víc jak 120 korun, tak prostě to nešlo moc dělat. A musel jsem vyplatit cestáky, že jo, zahraničním kapelám. Ale přes Kanára z Disbeat Mafie, tak jsem se k tomu tak dostal, že jsem mu pomáhal s akcema. Tam jsem poznal jakoby víc Moniku, dostal jsem slevu v podstatě na to, co tam dělat a od té doby se to snažíme dělat tam hlavně, no. Protože ten klub je prostě dokonalý. Máme ho hrozně rádi. A co se týče té benefice, tak to vzniklo úplně náhodou. Média, bývalý basák z Control Existence, přišel na zkušebnu a říkal, že by udělal livestream prostě ze zkušebny nějaký. Což mě přišlo jako strašně nezajímavý, protože já bych se na to nekouk, mě to nezajímá. Jako. Takže já jsem si říkal, OK, livestream, tak pojďme to udělat, ale na sedmičce a pojďme to udělat nějak tak, ať z toho je nějaký výtěžek a jde to klubu, protože pak mi to jedině dává smysl. A to se chytlo úplně šíleně a nakonec se vybralo, já nevím, přes 100 000 nějak, no, jako fakt hodně. Ještě do toho Petr Frinta udělal aukci, dražbu a tam se vybralo taky nějakých, já nevím, 30-40 000, takže to byl ohromný úspěch. A věřím tomu, že tohle to zachová jeden z těch nejtradičnějších, nejkultovnějších pražských klubů dál na mapě. Důležitý zmínit, že teďka je dražba pro Underdogs a tak dále, ano. Jako velmi důležitý a skvělý klub, jako vůbec celá Eternie, jako perfektní. Pravda. A tu chcem supportovat taky, jako že jsme tam dělali koncerty a tak dále, jako, takže furt probíhá jako dražba předmětů pro Underdogs. Já osobně bych byl hrozně nerad, kdyby tyhle ty dva kluby skončily, protože na Strahov tak to mám 8 minut autobusem a do Eternie 8 minut pěšky, takže... To by to bylo vlastně v prdeli. Jako, hele, miluju opici, ale tu mám hodinu cesty, takže... A já jsem starý a línej, takže... No, to máme podobně. No. Ale jak jsi říkal, že jsi tam začal takhle pořádat akce i s Kreasem, tak kluci kromě kapely tak mají i vlastní promo agenturu, kde sem tahají poměrně zajímavý jména, který ovšem nejsou death metal. Jak se tohle to stalo? Taky jsou. No jasně, máme jeden z našich nejhlavnějších dodavatelů je Killtown Bookings, což je v podstatě ten festival v Dánsku, Killtown Death Fest. Mm-hmm. Jo, takže z toho se snažíme opravdu stáhnout co nejvíc. Blbý je, že občas to jsou částky, na které úplně nedosáhneme, tak to třeba místo nás udělá Obscure, anebo prostě jim koncert neuděláme. Ale jak jsi říkal, děláme toho spoustu jako dalšího. Hlavně jde o to, aby se nám to líbilo klasicky. A nevím, může to být heavy metal, může to být prostě grindcore, který už jsme teda docela dlouho nedělali. A... Jo, já nevím, řekni něco. No, death metal, heavy metal, doom metal, děláme jo. Sláč. Záleží jako prostě, co ti přijde za nabídku a jak se dohodneme. Občas chodí nějaký last minuty, který bývají prostě perfektní, což byly třeba Weed Eater, jo. Kapelu, kterou bych si nepředstavoval vůbec někdy, že třeba uvidím, nebo jako bych doufal, že ji uvidím, ale vůbec by mě nenapadlo, že ten koncert jim budem promovat a pak to bylo prostě úplně perfektní a kytarista seděl jako na těch schodech a brečel a říkal, hele, ty vole, to je daleko prostě lepší, než když hrajeme na těch festiácích, tohle je daleko intenzivnější. Bylo to fajn, jako no. Já právě se omlouvám teda, že jsem to zmínil trošku jakoby žánrově jinak, protože já jsem od vás byl hlavně na akcích jako na Cauldron, na Skullfist a takovýhle no, petardy, který Skullfist jako... Skullfist byly výborný, jako to bylo, to jsem fakt chtěl dělat, jako to je moje jedna z jako nejoblíbenějších kapel, jako aspoň heavy metalových. To je další věc, na kterou jsem se chtěl zeptat, protože ty jsi zmínil tu kapelu, kterou jsi vůbec nepředstavoval, že uvidíš naživo, jako kdo byl ten jakoby největší jméno, ten největší idol, koho jste zatím takhle dělali.
Tak jestli to byli oni, nebo... Manila Road asi ne. Asi Manila Road to byli, což je... 3 roky zpátky to budou. Asi tři roky zpátky a náš kamarád Raša to řekl dobře, jako říkal, to jsou prostě undergroundový Iron Maiden. A já jsem si, já nevím, rok předtím, než u nás hráli, jsem si poslouchal Crystal Logic furt dokola a tak jsem jim napsal e-mail, jestli prostě nebudou, jako, jestli někdy pojedou do Evropy, tak ať, nám, ať mi dají vědět. A za rok se mi ozvali, tak jsme dohodli nějaký podmínky a oni přijeli a byl jsem teda z toho nervózní strašně, jako jo, že prostě najednou se ozvali lidi z Polska, že vypraví autobusy, jako jo, a já jsem si říkal, ty vole, na sedmičku, někdo neuvidí, budeme muset vracet vstupný, jako teď to je v prdeli, já jsem byl úplně na mrtvici, jo. Ale pak jako přijeli jako chlapi v dodávce, jako obejmuli mě, skáněli je hulení, bylo to úplně skvělý, jakože s lepšíma jako ne hudebníkama, ale jako charakterama jako jsem se dlouho nesetkal, že ty chlapi jako Shark jako byli výborní jako no. A pak se stalo, že vlastně za 14 dní potom on umřel na tý tour, jo, no. V Německu, myslím, no. Že vlastně se probudil mrtvej jako nebo se neprobudil mrtvej a no, a to jsem fakt byl jako jsem doma brečel jako no. Jako mi to, když jsem ho poznal jenom tu chviličku, víš, jako že vylez z toho auta a hnedka tě obejmou, jako to jsem, a jako by starý chlapi bez, neměl ani zub, jako jo, že většinou to nebejvá takovýhle. A byl jsem z toho úplně dojatý, jako víš, že to je prostě fakt jako hustá kapela pro mě a nikdy by mě nenapadlo, že jako jim budu dělat koncert a jako, že se s nima jako uvidím a že s nima budu ty věci řešit a pak za 14 dní umřel a jsem doma brečel jak želva. Jo. Jako, věřím tomu. Byl jsem fakt mi to bylo líto. Na tomhle tom konkrétním koncertě tak jsem byl i já jakožto fanoušek a i jsem si s tím Sharkem dal fotku. No jasně. A pak když jsem se to dočetl, tak říkám, jako ty vole, vážně? No. Jako halo? Tak jako dovedu si představit, že ty, který jsi s ním měl ještě jakoby větší kontakt, tak no. Tě to muselo zajímat ještě víc. Mě vůbec se napadlo, že mi odepíšou na ten e-mail, jako když jsem byl doma trochu nalitej a psal jsem jim, jako hele, tak chcete dát koncert u nás, tak napište a pak najednou se děje tohle. To je celkově dobrý recept dělat, já píšu takhle dost kapelám, jako i když nejedou tour, něco objevím prostě, tak jim napíšu prostě na Messenger třeba facebookovej, že se budou chtít koncert v Praze, tak ať si uloží můj kontakt, že prostě jim udělám koncert. Tak tady tohle je krásný příklad, jako jak to může vyjít a být taková ta legenda. Jako. Je potřeba tomu chodit jakoby naproti a nečekat jenom na nějakou nabídku od agentury nějaký. No. A ty jsi zmínil, že jsi před tím koncertem byl strašně nervózní. No, je to velký rozdíl pořádat svoje akce versus pořádat akce, kde sami nehrajete? Je to podobný. Tak je to o tom, že tu věc neděláš úplně sám, že máš furt spolehnutí na nějaký lidi okolo sebe. Jako, ať je to v té kapele, v kapele je nás 5, že jo? A v krásu je nás 4. Ale byl jsem prostě nervózní, no? To je normální, já jsem vždycky nervózní před jakýmkoliv koncertem i před tím, který pořádáme. Nebo tak prostě je tam nějaká lehká dávka nervozity, když už moc dobře vím, jak to chodí, ale stejně to tam tak je. Ale... Já už tolik nervozní nejsem, ale býval jsem. Jako, než k nám nastoupil Daneček hlavně, který se stará o technickou stránku věci, jelikož se živí jako stage technik, tak těchto věcí jsem se strašně vždycky bál, jako, jestli jsme něco nezapomněli, jestli jsme něco neslíbili, co jsme měli přinést a nepřinesli. A teď, jak jsme 4, jak to máme krásně jako sehraný, že já se prostě, jak říká Vojta, že nervózní, tak já už vůbec prostě, protože vím, že jestli já jsem na něco zapomněl, tak Vojta zrovna, ten je nějaký úzkostlivý, ty vole, ježiš, ještě musím pro nějaký jabka skočit, ty vole, takhle. Takže já nervózní nejsem, já to nechám na něm, ať je nervózní, ale no jako... Rozumíš, napíšou Poláci, že vypravej 2 autobusy na 7 a teďka si říkáš, no tak tam přijde, já nevím... 50 lidí jako z Čech a teďka 2 autobusy z Polska, teďka někdo neuvidí, no tak seš nervózní, no a jakoby z toho, jako když hrajeme jako Sněď nebo jiný kapely, tak máš trochu trému, no ale tak s tím se umí jako pracovat, jestli dáš panáka nebo pivo, no.
Jasně. To je jednoduchý. A jak si Máro říkal, jestli se na něco nezapomněl nebo takhle, jaký byl největší fuck up, který jste museli, ať už jako kapela, nebo i takhle jako kreaz řešit? Já, největší fuck up je určitě to, když jsem se splet datum o měsíc. Ale naštěstí, já jsem byl na tom místě a čekal jsem, to bylo ještě vůbec, než tam byl Vojta a Daneček, tak jsem čekal na místě ve finálu. Měl jsem tam asi 3 platící. Bylo hrozný, já říkám, dele, tak kde jsou lidi, kde jsou kapely, nikdo tady není prostě. Tak už pak píšu kapele, říkám, hele, tak co je, jako, kde jste prostě, už tady čekají 3 lidi. A oni mi napsali, že to je až za měsíc. Tak to je dobrý, tak, no, tak jsem jim to udělal za měsíc a udělal jsem to v jiném klubu a bylo to dobrý, přišlo 30 lidí, tak to bylo fajn. 10násobek, no, prostá paráda. Jo. To takový fuck up, jsme dělali Dead Cult, jako švýcarskou jako death metalovou kapelu, ještě přijeli jako z Luciferikon nebo něčím takovým, jako takový jakoby Killtownovský balíček za docela dost peněz a prostě nevyšel žádný klub, nevyšla Opice, nevyšla Sedmička, nevyšly Underdogs, tak jsme to dělali v Eterny na půdě a říkali jsme si prostě, tak to je prostě debilní, tak jsme sehnali jako pořádný PAčko a všechno, jsme si s tím opravdu dali práci, jakože jsme prostě udělali i takový jako vyvýšení, a i když to asi ne, ale prostě navezli jsme tam PAčko, domluvili jako vlastního zvukaře a tak dále a pak prostě tam přišlo třeba 20 lidí. Jako no. Provařili jsme hodně, no, tak to zamrzí. To je prostě naprt, jako v tom i, že do toho dáš jakoby tu svoji práci opravdu, že prostě to celý jako jsme navážili chceš věci udělat fakt cool, jako no, a pak je to vlastně jako potřebovali jsme s tím další lidi, že jo, za dodávka, tohle z toho hroznýho sraní okolo toho bylo a samozřejmě druhý den pak bylo znova, že jo, pak lidi nepřišli, já jsem byl tak nasraný, já jsem prostě a to když nepřijdou lidi a víš, že to je fakt kvalitní kapela, jako tak si říká, že to jsou prostě zmrdi. Jako. Ale tak to se stává, s tím do toho jdeš, to se no, může jasně. Dít, jako no. A to zakončíme na pozitivní notu, co byl naopak ten nejlepší koncert? Předpokládám asi ta Manila byla taková hodně euforická, jako no, to bylo fakt hustý, no. To jsem, když hráli Necropolis, tak jsem se i nechal jako nést jako na rukou, ale ne, tak každý koncert má něco svýho, jako každý ten koncert je prostě bezvadný v tom, že pak zavřeš tu kasu jako v 9:30, když ten koncert má končit, jako kapela hlavní, kterou si pozvala, máš jí rád, jako je v půlce toho setu, zavřeš tu kasu, nemusíš to čekovat, nemusíš nic řešit a když se na ní podívat a když jako řádit, tak je to vždycky hezký. Jako. My s Vojtou často zmiňujeme koncert, kde podle mě se krásně střetávají obě ty věci, zklamání, ale zároveň euforie, což byl koncert pro Unto Others, teď se tak jmenují, ale jmenovali se předtím, jak se jmenovali, já jsem na to úplně zapomněl. Teď. Idle Hands, což je prostě skvělá kapela, která v té době měla EPko a nějak čerstvě vyšlou novou desku Mana, ale je hodně specifická jako vokálem a tak. Je to takový goth rock prostě do heavy metalu ještě, o heavy rock. A prostě polovina z nás to vůbec nedávala, Aleš s Danečkem, ale my s Vojtou jsme to chtěli hrozně udělat. No zkrátím to, přišlo 13 lidí, ale kapela odehrála prostě set, jako kdyby hrála prostě na stadionu, nebo jak to říct, jako úplně fakt výborný. A to jsme tam s Vojtou se takhle drželi prostě a provar, neprovar. Propařili jsme to. Jako to. Na to budu vzpomínat do konce života. To bylo fakt skvělý. No tak zaplatili jsme si to, ale zároveň tak to k tomu jakoby patří. No tak jako někdo se ti pak někdo nepřijde. No. Tak to je prostě kapela, normální. No. Že jezdí v balíčcích, že jo, teď z Karkas, myslím, že jedou, a s těma z Behemoth, což teda nechápu moc, co tam dělají, ale z Ghost, myslím, taky jeli. S takovým, jako, že jedou jako už hodně tu první a už jako trošku až komerční kapely, je vidět, to že to myslí vážně, že prostě ono, i to album Mana je už, to už je trošku moc i na mě, jako, že to je už takový moc ukňučený, ale to EPčko je prostě fakt, to miluju. Dobrý. Super. Kluci, moc děkuji za váš čas, bylo to velmi příjemné povídání. Všichni těšte se na Mokování v okovech, který vyjde. Který přijde každou chvíli a určitě si najdete čas i pak v naší recenzi. Kluci, díky, ahoj.
Díky, děkuji za pozvání. Čau.